Mírně zvlněná cesta s hladkým asfaltovým povrchem už si našla řadu sportovně zaměřených nadšenců, kteří se vedle zdravého pohybu mohou s pomocí 5 tematických tabulí seznámit i se zajímavostmi okolní fauny a flóry. To je dlouhá 2 km 200 metrů a byla rekonstruována v nákladu 1,85 milionu korun z programu 2000, který Lesy České republiky využívají pro služby veřejnosti v minulém roce. Správce lesa zároveň apeloval na veřejnost, aby nepoškozovala jednotlivé prvky naučné stezky, jakož i případně upozorňovala na vandalismus v jejím okolí. Naučnou stezku jsme po spolupráci s mikroregionem a se zástupci ochrany přírody krajského úřadu uspořádali do 5 hlavních tabulí. Ta témata jsou les a historie, to je jedna tabule, druhá je mikroregion Hodonínsko a cykloturistika, třetí je fauna a myslivost, čtvrtá je flóra a ochrana přírody a pátá u rybníku je o rybníkářství. Novou cyklostezku vítá i město Hodonín, které nadále pracuje i na realizaci cyklostezky ve směru do Lužic, jenž je nadále nesmírně nebezpečný chodcům i cyklistům. Jsem hrozně rád, když se nám někdy podaří otevřít aspoň část, nějaký úsek, a věřím, že do budoucna teda to bude propojené tady ta naše Jižní Morava až i s tou severní, jak se předpokládá. Tyto cyklostezky i ty naučné stezky nám se mohou jenom přilákat turisty. Stejně tak je v řešení i otázka pozemků ve frekventovaných směrech na Dubňany a Ratíškovice. I tam by již brzy měly směřovat nové cyklostezky, aby se výrazně eliminovala nebezpečnost silniční dopravy.